No, no tak jeď. Ale ty už to točíš. Tak čau, tady Martin z Milestone. Chtěl bych vás pozvat na čtvrtek 21. listopadu do kabaretu Čvaček, kde proběhne akustický koncert. Budeme tady my, Milestone, s našima a naši slovenští bratia. Fishing Strip, tak se určitě všichni přijďte podívat, bude to super. Čau.